Vítejte, aby bylo jasno. Zlepšuje se ekonomická situace, jak tvrdí premiér Fiala? V čem měl lhát ex-ministr kultury Zaorálek? Má stát finančně podporovat umělce, o jejich tvorbu nemají lidé zájem? A pomohou marketingové besedy bez cenzury ministra vnitra Rakušana vrátit hnutí STAN oblibu u občanů? I o tom bude řeč. Dnes je se mnou ve studiu jedna z nejvlivnějších osobností českého showbiznisu. Muzikálový producent, spolumajitel divadla Broadway, spolutvůrce některých úspěšných volebních kampaní ČSSD. A také nositel vyznamenání medaile za zásluhy o stát v oblasti kultury, kterému udělil prezident Miloš Zeman. Pan doktor Oldřich Lichtenberg, dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, v těchto dnech se objevila informace o soudním rozhodnutí, zatím tedy nepravomocném, podle kterého by se vám měl bývalý ministr kultury Zaorálek, nyní teda kandidát za socdem do Evropského parlamentu, omluvit, protože o vás lhal. O co konkrétně šlo? Když začala covidová doba, tak samozřejmě jsme všichni byli nejistí a první, koho zavřeli, byly hudební divadla nebo muzikálové divadla a my jsme se obrátili na ministra kultury, jestli s námi počítá taky, až případně nastanou možné podpory a takový, že jsme opravdu nevěděli, na jak dlouho to bude. On řekl, že samozřejmě jasně byla na to téma i nějaká diskuze v televizi Barrandov. A následně kolem Velikonoc vláda uvolnila pro podporu těch nejzasaženějších v ten samém momentu zhruba miliardu, tuším 70 nebo 90 milionů korun, který dala do rozpočtu ministerstva kultury a ministr kultury během pár dní tyto peníze rozdělil mezi ty, co už ty dotace dostali. A na nás, ty, který prostě jsme platili nájmy, energie, bez jakýchkoliv subvencí, se nedostalo nic. Já jsem sepsal jakousi výzvu, velikonoční k odstoupení, což byla taková proklamace k odstoupení ministra Zaorálka. A na základě toho se do mě Zaorálek začal strefovat v médiích. Začal opravdu pekelný tlak o tom, že já žádný dotace nepotřebuju, protože dům Broadway je můj, což je samozřejmě lež a my jsme tam dokonce v podnájmu, za který platíme veliký peníze, že jsem k němu přišel, tloukl do stolu a žádal miliardy korun. Žádná taková schůzka se nestala, nikdy žádný takový výrok se nestal a podobně. A já jsem v rámci toho soudu i pomocí mnoha svědků dosvědčil a dospěl soud k závěru toho, že pan Zaorálek skutečně se dopustil mnoha a mnoha nepravdivých a dehonestujících výroků a za to my nemáme ještě v tuhle chvíli písemnou verzi rozsudku, se mi má omluvit doporučeným dopisem a to, co mi dělá velikou radost, že si musí koupit reklamu po zprávách v televizi Prima a tam se mi v té reklamě omluvit. Ale vlastně dneska už to je upřímně trošku k ničemu, protože Zaorálek je důchodce a už není ministr kultury. Ona, ta omluva je rozdělena jak na ministerstvo kultury, protože Zaorálek tehdy vystupoval jako ministr kultury a částečně Zaorálek jako osoba. Vy říkáte omluva k ničemu, Zaorálek je důchodce, nicméně Lubomír Zaorálek je nyní lídrem kandidátky socdem do voleb do Evropského parlamentu. Já záměrně říkám socdem, protože to je nový název strany ČSSD, které vy jste kdysi dělal volební kampaň. Když se podíváte na současnou socdem, kde z ČSSD už nic nezbylo, ani znak, ani zkratka, spousta lidí se rozprchla. Není to pro vás smutný pohled na stranu, která kdysi byla stranou velkou, s historickou zkušeností a vládní? Víte, v době, kdy vlastně nerozhodnutý volič neví, koho volit, v době, kdy tady existuje strana, tuším se 140-letou historií, tak všeškerou tuto historii vzít a hodit do koše, včetně názvu, může udělat jenom vůl. A jestliže to stávající vedení udělalo hroznou chybu. Já jsem tady, tuším v tom pořadu před časem, říkal, že sociální demokracie moc nemá šanci na reinkarnaci. Ona se trošku karty obrátily v tom, že kdyby se změnila ČSSD, tak ten nerozhodnutý volič prostě hledá, koho volit.
a bude hledat tradice, bude hledat národnost, bude hledat program, kde český občan je na prvním místě. A tohle všechno s tou tradicí by mohla sociální demokracie nabídnout. No, že na ní do Europarlamentu bude kandidovat usvědčený lhář, to ať si přebere volič. Pro mě je pro něj v rámci toho důchodcovství spíš hrozný, že to je pedagog na filozofické fakultě. A jestliže lhář přednáší na fakultě, tak to asi dobře. Já jenom předešlu, abychom byli úplně přesní, že to rozhodnutí není pravomocné. Pan Zaorálek se nechal v tisku slyšet, že zvažuje odvolání, ano. Takže to zřejmě bude mít pokračování. Pojďme nyní k aktuální politické situaci. Podívejme se na ní prostřednictvím několika výroků premiéra Fialy z posledních dnů. Premiér Fiala se nechal slyšet, cituji, potvrzuje se to, co jsem občanům slíbil ve vánočním projevu, kdy jsem řekl, že ekonomická situace lidí i firem se bude zlepšovat. Tak to reagoval na to, když se objevilo, že lednová inflace nedosáhla ani 3%. Máte pocit, jako podnikatel i jako občan, že se situace začíná zlepšovat? Upřímně mám pocit, že se situace začíná zlepšovat. Druhá věc je, že samozřejmě v momentu zveřejnění té malé lednové inflace se samozřejmě přihlásili od Aše až po Jihmoravy všichni, že na tom mají tu největší zásluhu. A já si zrovna myslím, že pan Fiala ne, že velkou a největší zásluhu na tom mají skutečně má Česká národní banka svou prozíravou politikou. A druhá věc je, že skutečně lidi se naučili šetřit. To znamená, že kupovali v akcích, že skutečně přispěli k tomu, že nepodporovali ty nadsazené ceny, které v té době byly. Ale nemyslím si, že zlepšená situace je zásluha Fialovy vlády. K nám se to samozřejmě promítlo taky, protože my jsme měli zhruba ten 500% nárůst energií minulý leden v rámci divadla a dnes se nám ty náklady na energie snížily zhruba na polovinu. Vaše divadlo Broadway přišlo v těchto dnech s velmi úspěšnou premiérou muzikálu Troja. Než se dostaneme k jeho obsahu, zastavme se ještě chvilku u ekonomiky. Když byste měl srovnat ekonomické podmínky, za kterých jste tvořil muzikály třeba před 10-15 lety, s ekonomickými podmínkami, za kterých vznikala Troja, musíte teď vynaložit daleko větší úsilí, anebo je to porovnatelné? Tak úsilí si myslím, že je vždycky stejné, ale samozřejmě je všechno dražší. To znamená, v provozu je divadlo významně dražší, než bylo před těma 22 lety, kdy my jsme divadlo Broadway otvírali. Druhá věc je, že před těma 22 lety tím, že bylo málo muzikálových divadel a málo ten žánr muzikálu, tak my jsme hráli 7x, mnohdy 8x týdně. A dneska je to 4x, někdy po premiéře 5x týdně ta představení. A na druhou stranu se sice vstupné zvýšilo, ale zvýšilo se za těch 22 let zhruba o 40%. Některé vstupenky vůbec na těch úrovních a vstupy, které jsou tam, jsou vyšší stovky procent, které jsou ve vstupech. Včetně ale i toho, že musím víc platit lidi v zákulisí divadla a že samozřejmě i herci jsou dneska dražší. Ten muzikál Troja podle některých diváků v sobě skrývá jinotaje a skrytá poselství. Mě to malinko připomíná jinotaje třeba někdy v 80. letech, kdy je lidé hledali v nejrůznějších písních nebo narážkách. Já se zastavím u závěrečné písně, která v podstatě má název Své syny vám nedáme. Byl to cíl nějakým způsobem se prostřednictvím muzikálu vyjádřit k současné situaci, anebo to byla součást prostě toho scénáře? Byl to záměr, samozřejmě byl to záměr, na druhou stranu to není vytrženo z kontextu, to je poselství, o které celou dobu jsem chtěl, aby ten muzikál nes. A shodou okolností se mi tahle píseň, která už byla napsaná Reinhardem Mayem a který někdy v roce 21-22 na to vytvořil takovou velký protiválečný klip s německými rockery a já jsem ho požádal, jestli by tu píseň nám jako epilog a poselství to
toho muzikálu dovolil, aby se hrál v Troje. On to dovolil a nese to teda veliký protiváleční poselství. Válka je prostě vůl a to představení končí tím, že živí i mrtví postavy a dámy tam jdou a berou ty zbraně, zbroje a zahazujou je do propadla a zpívají ten song, že nevychovali svý děti proto, aby umírali ve válce. S jakým ohlasem se ten závěr setkává? Muzikál má velmi dobré ohlasy, ale ten závěr, s jakým se setkává? S velikým i mnoho kolegů, respektive kolegyň. A třeba já jsem tam měl radnici z místa, kde mám chalupu v severních Čechách. Tak mi starosta volal a říkal, že brečeli jako želvy všichni na ten a že jim to vlastně všechno dochází a došlo. To znamená o tom, že prostě válka je vůl a ti vyprovokuje kdokoliv a dokonce v tom textu té Troje se mluví, je lepší špatný mír než jakákoliv válka. Vy už jste zmínil, jak se měnila v průběhu doby návštěvnost a třeba i cena lístků, ale řekněte, mění se také publikum, které chodí na muzikály? Já zas to tak dalece neumím. My nemáme peníze jako Hudební divadlo Karlína, sociologický studie o tom, jaká forma návštěvníků chodí. Pořád je pro nás tím hlavním návštěvnickým cílem je venkov. Vidím to, že prostě soboty, neděle, pátky jsou nejvíc vyprodané nebo nejsnadněji vyprodaná představení. U nás se to liší kus od kusu, to znamená, tady je střední věk tím hlavním publikem. Vy jste zmínil venkov, tím jste mi nepřímo nahrál na další otázku, která se opět bude týkat nikoli v divadla, ale politických výroků z těchto dnů. V pondělí se chystají do Prahy zemědělci, v podstatě z celé republiky, s traktory se zemědělskou technikou. Pravda je, že ti zemědělci v tom nejsou jednotní, například Agrární komora se nebude těch protestů zúčastňovat. Nicméně premiér Fiala se k akci vyjádřil tak, že cituji, blokáda Prahy je akce proruských sil, na zemědělcích se přiživují. Co říkáte na takové hodnocení? Bych to rozdělil na dvě odpovědi. Za prvé mě samozřejmě štvou zemědělci, že nám znemožňují do práce a komunikovat. Zacpat prostě magistrálu nebo tahy do Prahy je prostě neúctivost k práci druhých. Na druhou stranu, já jsem slyšel včera, tuším v televizi, vyjádření jednoho toho organizátora, který tvrdil, že socialismu ho dostal infarkt, tak jak na něj komunisti tlačili. A dneska je ten člověk nazývaný, já ho neznám, já ho tam viděl poprvé v tom, dneska je nazývaný nějakým ruským švábem a proruským demonstrantem. Mě už štve na této vládě, že má dvě mantry, za vše může Babiš a ten, kdo s nimi nesouhlasí, je prostě proruský šváb. To už je něco odporného, ať to je v kultuře, ať to je v zemědělství, ať to je v průmyslu. Člověk nemá právo na vlastní názor a v momentu, kdy nesouhlasí s tím, jak se to děje, a oni nemají proti tomu dostatek argumentů, tak ho prostě mediálně polejou červenou barvou a řeknou, to je ruský šváb. To je něco tak krátkozrakýho a tak odporného. No, oni to nedělají jen politici, ale také někteří politologové, dokonce někteří novináři. Já tady mám takový zajímavý výrok jednoho z provládních novinářů. Ten se doslova vysmívá těm zemědělským protestům, ale ten argument. S tím, že je spoluorganizuje podnikatel z oblasti zemědělství, jehož firma je v zisku. Co říkáte přístupu, máš firmu v zisku, tak nenadávej na politiku a buď sticha? No, já se můžu vrátit obloukem k Zaorálkovi. Jeho prostě nejvíc dráždilo a mnohý mimochodem kritiky a novináře, když se baví o muzikálech, baví o tom, že to děláme pro zisk, nebo že jsme v zisku. Ale to je jenom naše zásluha, to je zásluha toho plného divadelního sálu. To není zásluha politiků, to není zásluha prostředí, který je pro to podnikání vytvářený. A dneska už to je jak Jakešův projekt na hra o Zagorový, jaká to byla, jaká to je hodná holka, ale kolik vydělává a ten Janda kolik má peněz. Teď to je něco hnusného. Dneska najednou říct, že člověk má víc, než je třeba celostátní průměr, tak ho to cejchuje a oni se snaží z lidí, kteří mají úspěch a ten úspěch je mnohdy opravdu
dosažen tím, nebo ve drtivé většině velkou a těžkou prací a schopnostma a šikovností. A najednou to, že mají o nulu víc na tom účtu, tak prostě najednou vytváří jakousi podivnou náladu závisti v rámci společnosti. A taky si myslím, že to je jedna z věcí, kdy Andrej Babiš prostě nemůže dosáhnout víc těch procent, než už dneska má, protože prostě lidem vadí, že je bohatý. Lidi mu to prostě závidí. Fialova vláda má na stole návrh zákona o takzvaném statusu umělce. To je návrh zákona, který by měl těm umělcům, kteří na sebe nevydělají svou uměleckou činností, přiznat statut, na základě kterého by jim stát dorovnával jejich jakýsi finanční příjem. Co si o tom myslíte? Vy se v té branži pohybujete dlouho. Má stát nějak doplácet umělcům, kteří si nejsou schopni svým uměním na sebe vydělat? Já když jsem před několika měsíci viděl jakousi demonstraci před ministerstvem kultury, kde mluvili herci, z nichž teda skoro nikoho jsem neznal, tak jsem si dovolil napsat panu ministru Baxovi, jestli se nezbláznili, protože já jsem to považoval spíš za happening, než něco, co by bylo míněno vážně. On mi napsal, že to je jakýsi pozůstatek po Zahorálkovi, jak je vidět, tak ne úplně, protože ten zákon se dotváří upřímně všem, co nás dneska poslouchají a říkám to, kudy chodím, od hospod po divadlo. Já se za ty lidi strašně stydím a stydím se za ministerstvo kultury a stydím se, že vlastně pracuju v branži, kde jsou takový lidé. Já nevím, proč teda nemají stejné podmínky truhláři, proč nemají stejné podmínky elektrikáři. Když si říkal, tuším, Miloš Kopecký, herec, který mu je už nevím kolik let a musí se ve společnosti představovat, tak je něco špatně. Jestliže ten člověk svou uměleckou činností není schopen si na sebe vydělat, tak ať je dělat něco jiného. My máme, aby bylo jasno, podobný názor, vyslovili jsme ho dokonce v řadě našich reportáží, nicméně na tyto umělce má být vyčleněno 100 milionů korun a má vzniknout na ministerstvu jakási komise, která ovšem ty žádosti bude posuzovat pouze administrativně a výslovně uvádí, cituji, rozhodně nebude posuzovat odborné nebo umělecké kvality umělce. Je podle vás v pořádku, aby vůbec stát rozhodoval o tom, kdo tedy je umělec, zaslouží si statut a komu dá naše daně? Že se zase vracím k tomu soudu. Ten soud mimochodem rozkryl to a ukázalo se, v jakém strašném nepořádku je hospodaření s dotacemi v rámci ministerstva kultury. Jak vlastně neobjektivně přes nějaké komise vyhodnocovací, které jsou nějak personálně obsazený, se ty dotace rozdělují. Je to prostě my hoši, co spolu mluvíme. A tohle je další věc. Já jsem proto, aby se zrušily úplně všechny dotace. Ať se dají, myslím, v rámci kultury. Ať ty v rámci kultury se dají jednotný startovací podmínky, ať si stát vezme pár těch svých institucí, jako je Národní divadlo, Národní muzeum, vše to, co je ryzí národní, to též ať vytvoří města. Ty ať si vemou 100% do své režie, ale formou společnosti třeba akciové nebo SROčka. A ať se srovná, a ty ať prostě nějakým způsobem vede k životu. Ale ti zbylí nemají právo dostávat dotace. To by měla být prostě ryzí výjimečná věc na výjimečné věci. My v době, kdy státní rozpočet hospodaří s obrovským schodkem, tak se pořád navyšují a pořád se rozdělují prostě neskutečné miliardy korun. Ale tohle, to už je vrchol ptákoviny na ento. Myslíte si, že toto je změnitelné drobnými politickými úpravami a nebo je tato situace změnitelná nějakou širší společenskou transformací? Protože jedni hovoří o reformách, ale někteří, například Václav Klaus, už hovoří o nutnosti transformace celého toho systému. Myslíte celou společnost, ne oblast kultury? Ano, myslím celou společnost, která je propojená ekonomickými dotacemi, kdy spousta lidí má pocit, že má na něco od státu neustále nárok. Myslím tuto situaci. Ano, nemyslím si, že to je na změnění pravidel od začátku. V té fázi nejsme. Ale na druhou stranu
To, když kdysi prezident Zeman, když šel do parlamentu, mluvil o těch daňových výjimkách, kolik jich je, kolik je. My nemáme špatně nastavený právní řád. My ho máme rozplizlý do spousty výjimek, do spousty povolenek, do spousty věcí takových, který vlastně ten smysl toho předpisu úplně se rozpíjí a nakonec se dostáváme tam, kde jsme. To znamená, nemyslím si, že to je na transformaci, ale je to na velikánskou revizi. Ale nikdo ji vlastně nevím a nevidím nikoho, kdo je k té revizi připraven. Možná to kdysi byl a nevím, jestli bude mít někdy tu chuť a vůli pan Kalousek, tak tam jsem měl se všema jeho plusama a mínusama, tak ten Kalousek prohlásil třeba mimochodem, když se tady teď stát řešil, kde sebrat kterému rezortu kolik. On řekl, no přece nejjednodušší je, vemte každému 20% dolů a je to, ať si s tím poradí. A tak by to mělo být. Oni ty těžká řešení jsou ta nejlepší, vždycky ta nejjednodušší. Pojďme ještě k politickému marketingu. My jsme nyní v situaci, kdy nejrůznější politici až tak nevykládají své kroky, ale spíš se předvádějí, točí videa na nejrůznější sociální sítě, mění branding strany. A Vít Rakušan vyrazil mezi občany s takzvanými debatami bez cenzury, které celkem budí pozornost. Co myslíte, může taková série debat vrátit ztracenou důvěru, například jeho hnutí STAN? No já, když jsem dělal kampaně sociální demokracii, tak jsme taky vymýšleli různé happeningové věci tak, aby se ta politika odlehčila a ukázali se politici jako lidé, což mi v poslední době chybí. Kdyby to, co dělá pan Rakušan, bylo myšleno doopravdy, tak je to tak senzační. Ale z toho tak strašně čiší marketing, z toho tak čiší to, že to je vypočítaný, že to je skalkulovaný, že to je vymyslený těma poradcema. Proč to do prkvančic nedělal ten Rakušan od prvního dne vládnutí. Proč pro Boha se tohle nestalo? Ne v momentu teprve, kdy se ukazuje, že jedna ze stran, dvě v koalici nejsou úplně tak jednotní ve svých názorech, kdy popularita někoho klesá, někoho roste, tak najednou se vydá a začne debatovat s občany. On přece jako vládní činitel na to má x jiných prostředků a nemusí si navlíknout tričko s nějakým číslem a jít pivo do hospody a dát si ceduli vždycky most, to prostě je tak strašně vykalkulovaný, že to snad každý musí prokouknout. A když se rozhlédneme po tom poli politického marketingu, kdo z těch politických stran má podle vás ten politický marketing nejuvěřitelnější? Kdo podle vás ho má nejvíc propojený s realitou? Hele, upřímně já jsem absolutní nevolič strany Pirátů a absolutní prostě odpůrce jejich politiky a vizí, ale upřímně jsou nejvěrohodnější. Pro mě, když se koukám na to spojení jich jako politiků, jejich programu a jejich voličů, tak jsou prostě uvěřitelný. Oni vypadají jako jejich voliči, oni říkají, co chtějí, myslej si, a já netvrdím, že to je pravda, není navíc, si tvrdím já, ale prostě ten marketing mě oslovuje jako nejlepší, pirátský. Já vám děkuji za rozhovor. Já vám děkuji.